dobrý den. Minule nám nevyšel prostor na přečtení otázek, které pokládali ženy a muži na internetu. Dneska jsme si k tomu vyhradili speciální čas, takže poprosím Marečka a Esterku, aby zodpovídali dotazy, které jste pokládali. Já tady začnu prvním dotazem Markéty. Takže Markéta to má rozkouskované, takže za prvé, jak být plně ve svém ženství, zároveň matkou, nezbláznit se, nehrát žádné role, a jak se pozná, že už se tak stalo? Esterko? Takže jak být plně ve svém ženství, zároveň matkou a nezbláznit se. A nehrát žádné role. Marečko, ale to bys mohl ty odpovědět, co? Dáma má přednost. Vzhledem k tomu, že jsem si tím prošla, protože mám 3,5letou dceru a trvalo mi delší dobu, než jsem se jakoby stotožnila s tou rolí té matky, pač tam byl jakoby strach, abych neopakovala stejný, abych nešla ve stejných šlepech, jako šla moje maminka, tak trvalo to nějakou dobu, pochopitelně, jak na to. Já jsem totiž plně nepřijala roli matky, teda ne roli matky, roli pany. Víte, co tím chci říct? To bych věděl. Si... Já jsem to viděla. Ne, já jsem tam neměla odžitou, pořádně přijatou tu roli té dívky, která právě bojovala vnitřně s tou matkou, takže já jsem pořád nebyla schopná jakoby jakoby zodpovědně být tou maminkou, protože jsem se té role jednak bála a jednak jsem pořád stala jednou nohou ještě v tom archetypu té pany, která si chce užívat, která jako má pocit, že o něco přijde, když tam u toho nebude, která jakoby tak je a já bych ještě šla tam, jo, měla jsem tyhle ty tendence, takže jsem stála na takové hraně, takže jednou nohou tam, druhou tam, než jsem se rozhodla, kterou tu roli vlastně budu hrát. A jelikož Markétu znám a před tím, než položila tyhle ty dotazy, tak jsme přesně tohleto probírali telefonicky, protože Markétka v sobě nepřijela tu panu, ona se sekla v tom určitém období té puberty, ona si ho neužila naplno, tu pubertu, nemohla být sama sebou, nemohla se projevit, takže teď není vlastně schopná jakoby přijmout i tu roli té maminky, ona se toho bojí. A bojí se, že bude jakoby stejná jako její máma. Tak. Hraje tam roli i přijetí vlastní matky? Taky. Tam je důležité to přijetí vlastní matky. Že druhá otázka je, jak přijmout svou matku? No, tak ona s tím jakoby úzce souvisí, s tou první otázkou. Protože v té době, když jsem já přijímala svoji matku v sobě, jakoby sama sebe, jakoby tu roli té matky, tak jsem si opravdu řešila tu svoji biologickou maminku. A to šlo v podstatě ruku v ruce. Tam bylo jenom důležité se rozhodnout. Chci zůstat v té dívce, v tom archetypu, tak se s tím vnitřně prostě vyrovnám. Tak budu taková, jo? Budu prostě plná takových nějakých těch té divokosti a toho temperamentu a tak si to užiju naplno, ale nebudu se vinit z toho, že nejsem dost dobrá matka. Ano, a nebo přijmu tu matku, ano, ale už se nebudu stavět do té role té dívky. Jo? Musím se rozhodnout, kterou tu roli chci hrát, ono se to pochopitelně může měnit. Takže ono vlastně bez těch hraní roli, jak se tady ptá Markéta, jako jak nehrát žádné role, tak já si myslím, že než se to stane skutečným, tak to ani nejde. Zpočátku ty role prostě hrajeme. Hrajeme. A než si je odehrajeme. Že hlavně to nepopírat a nevyčítat si to. Nepotlačovat to. No, Marečku, máš ty nějaký návod, jak přijmout svého rodiče? Já bych se vrátil ještě k tomu původnímu dotazu. Zkusil bych to nejprve vysvětlit ten svůj pohled, jaký mám na ženy, vlastně a jejich naplnění v těch rolích. A možná, že bychom se mohli dotknout i toho, vlastně, že úplně ten stejný dotaz jde převést vlastně na to mužství jako takové. Já jsem přesvědčený o tom, že vždycky každé období, které vlastně má v našem životě znamenat přechod, musí být doprovázeny nějakým vnitřním rituálem, proměny, přeměny. Jo, u ženy vlastně ten rituál předpokládáme vždycky možná tím, že zjistí, že je těhotná, potom posléze vlastně, že to těhotenství si prožívá a připravuje se na porod. A ten samotný porod vlastně není jenom porod miminka, ale i porod budoucí matky.
Jo, takže já jsem přesvědčený o tom, že to přijetí role matky jako takové nemusí souviset vůbec s naší maminkou, ale s tím, jakým způsobem v tom těhotenství vlastně se připravíme na to budoucí mateřství zodpovědně, jak se tam vlastně jaký sen si dokážeme vytvořit vlastně o tom čase, který teprve přijde po porodu. Protože tam je spousta aspektů, které to ovlivňují, ženy třeba v 6. neděli, jo, ví přesně asi o čem mluvím, jaké to je vlastně, když partner se zachová takhle nebo nezachová, okolí se zachová nebo nezachová. Tam je, jako kdyby byla hozená do moře a plav, takže je spousta okolností, vlastně, kterých se buď dopředu obává ta žena na tom budoucím mateřství, které vlastně můžou symbolizovat, že se bude opakovat dosud novinky, anebo může vlastně už tím porodem symbolicky se přijmout, že vlastně už má postaráno třeba skvělého partnera, který podrží a ví o tom a rozebírají to vlastně během těhotenství, že ten čas, který nastane po porodu, bude vlastně jednou velkou oslavou života a nikdy už to nebude stejné, jako vlastně zažívala ona v dětství se svou mámou a tak dále. Takže já jsem přesvědčený, že vždycky to ovlivňuje nějaký přechodový rituál, jo, který vlastně buď ukončuje staré období a nastává nové období. A do té doby, dokud vlastně ta žena tím neprojde nějakým přechodovým rituálem, který vlastně příroda nám sama nabízí buď porodem, anebo nějakým vnitřním prozřením, nebo to dítě vlastně se po porodu dostává vlastně třeba, dejme tomu, nějakých zdravotních komplikací, které tu maminku opravdu zpřítomní, jo, že musí zkrátka řešit věci jako dospělák zodpovědný za to dítě, tak to je takový ten ukotvovací vlastně rituál, že vlastně už není důležité, aby byla dívkou, ale aby přijala vlastně tu svoji velkou první roli v životě, která už nikdy nebude odpárána, budou jenom další přibývat, a to je role matky. Jo, to znamená, je to takový důkaz vlastně přechodu z puberty, jo, do dospělého života, který nese zodpovědnost v tom, že přijímáme nejenom dalšího člověka do života, do zodpovědnosti, ale přijímáme roli. To znamená, já nemůžu se představit, že by člověk vlastně žil někdy už bez rolí v životě. Já spíš si myslím, že dokud, přesně jak jsi říkala ty, že dokud nepřijmeme ty role vlastně jako sobě vlastní, dokud s nima nesplyneme, ať jsou kvalitní nebo nekvalitní, radši bych řekl, že ať se nemáme s tím srovnávat, jo? Že ať vlastně přijmeme tu roli jsem matka nebo jsem otec dle svých představ. A často můžeme narážet na to, že vlastně my nemáme fantazii, jo, spojenou s tím, jaký chceme být rodiče. Máme třeba, dejme tomu, na první rok života toho dítěte, jaký asi budeme. A často spoléháme na toho druhého, že nám doplní tu fantazii. Jo, jakože žena spoléhá na chlapa, že ji podrží vlastně v těžkých chvíli, než si zajede koleje, jo, v tom 6. nedělí. A očekává, že ten partner bude ten stabilizační prvek, který vlastně ochrání, dokud ona si nenajede vlastně svoje koleje. Pokud ten partner vlastně v té chvíli se nestaví k té věci stejně zodpovědně jako ona, neprojde stejnou transformací tím porodem, proto já třeba tvrdím, že já neuznávám třeba takové věci, že chlap není u porodu. Tam, kde ta žena se mění v tu matku, a ten chlap přichází od tyhle ty chvilky, samozřejmě jsou oprávněné, neoprávněné důvody, jo? Ale moje přirozenost mi velí vlastně zastávat názor, aby ten chlap u toho porodu byl, jo? Kdy opravdu se mění dějiny vlastně života, které už se nedají jako kdyby nikdy nahradit, jo? Ničím. Že už nic nebude tak významné v podstatě jako příchod nového člena rodiny. To je jedno, jestli je to první nebo druhý porod, nebo xtý porod, to je jedno, ale každý ten porod poskytuje v podstatě ten přírodní rituál přechodu. Jo? Takže aby žena byla srozuměná z toho rolí, si myslím, že musí zažít nějaký vnitřní rituál vlastně smrti a znovuzrození. Jo? To stejné i muž. Když vlastně mu dojde, že na jeho bedrech leží zodpovědnost za manželku a za děti, nebo za partnerku a za děti, takže vlastně musí konfrontovat nějaké vnitřní nastavení vlastně s tím, jak se k tomu postavit. A samozřejmě, že se může obávat toho vzoru, který viděl u sebe v dětství. Jo, to je jasné, ale jako toho samozřejmě nevylučuje z toho, že má právo se tomu vyhýbat. Jo? Takže tak. A ještě tam byl ten dotaz, jak přijmout svou maminku. Třeba svoje klienty vedu k tomu, aby dokázali ve svém životě zaprvé si přiznat, že rodičovská role je jen dočasná role. A to není vůbec jednoduché přijmout, protože spousta z nás, když se ocitají v neděli na obědě u našich, jo, tak vlastně když tam přivedou i svoje děti a ty děti vidí vlastně, že doma se maminka chová v podstatě jako maminka zodpovědná osoba, která vede ty děti. Ale přijdeme k babičce dědovi na oběd a najednou maminka je takhle malá proti ním. A ty děti mají v tom zmatek. Jo? Buď pokud je to přijímáno ze strany vlastně prarodičů tak, že potvrzují tu roli vlastně, ano, ty jsi rodič, ty si tady vlastně pacifikuj svoje děti, tak je to v pořádku. A my ti k tomu vytvoříme prostředí, dáme vám oběd, jo? Na dva dny vás tady uhostíme. A ta maminka tam může v komfortní zóně v podstatě vykonávat jako jinou barvu svojí role, jo, další aspekt svojí role, tak je to v pořádku, děti nemají v tom chaos. Ale když vlastně rodiče vidí, že
když ty děti vidí, že ti prarodiče v podstatě sráží důstojnost té maminky na úroveň staršího sourozence těm dětem, jo, že ta maminka na jedno její rozhodnutí nejsou žádné významné ani důležité, tak potom vlastně je nutné si uvědomit, že porodem skončilo rodičovství našim prarodičům. Jo? A je takový jednoduchý návod k tomu používá nebo radu, když máme konflikt v sobě vlastně, jestli jsme ještě dítě svých rodičů, anebo už rodiče vlastně svým dětem, a nemáme tam prožitý nějaký takový vnitřní rituál toho přerodu, tak já říkám, začněte tykat vašim rodičům. Jo, začněte prostě vnitřně tykat. Začněte vnitřně říkat ne mami, ale říkejte jí Jarmilo, říkejte jí Karlo. Jo, protože tím najednou vlastně vy v sobě sejmete tu, jako kdyby tu povinnou roli vlastně toho rodiče, aby vám dělal stále rodiče. A vlastně přijmete to, že vlastně ten člověk, dokud vám vlastně v podstatě, on vám říkal jménem křesným, abyste mu museli tomu rodiče říkat mamko nebo taťko. A když to nebylo v pořádku a ti rodiče nebyli vlastně s náma jako v souladu, no tak prostě je propustíme ze svých služeb. Jo? Tím, že vlastně vnitřně přijmeme takové, že jsou to normální lidi, kteří mají právo na svůj život, mají právo vystoupit ze své role, my je máme právo propustit, jo? A dát jim svobodu v podstatě, ať nevážou tam, kde skončili před naším porodem, jo? A ať si žijou svůj svobodný život, protože život nám dali, do dospělosti nás přivedli, a teď už je naše role vlastně, abychom my byli rodičema svým dětem. Proto tvrdím, že ten člověk nebo žena nebo muž, který vlastně ještě furt se neumí rozhodnout, jestli bude dítě svým rodičům dále, anebo už rodič svým dětem, tak v přírodě to platí tak, že voda do kopce neteče. Jednoduché pravidlo. Jo, my v podstatě nedlužíme svým rodičům vůbec nic nahoru a jako kdyby nemáme právo v podstatě po svých rodiči něco zpětně považovat, pokud už sami jsme rodičema. Mně v přijetí mojí maminky pomohlo to, že to byla první informace, kdy velmi se mi ulevilo, že nejsem povinna milovat své rodiče, ale ani oni nejsou povinni milovat mě. A to byl pro mě šok, ale zároveň velká úleva, kdy jsem si řekla, tyjo, já nemusím, já se k ní nemusím chovat hezky, ani škaredě, já se vlastně k ní nemusím chovat vůbec nijak. A na určitou dobu jsem se stáhla, a protože mi to prostředí, ve které jsem tehda žila, přišlo nemocné, tak jsem se z toho prostředí prostě stáhla. Abych se sama sebe uzdravila, stáhla jsem se z nemocného prostředí. A začala jsem se zajímat, protože mi záleželo na tom, abych měla dobrý vztah se svojí maminkou, aby potom následně měli dcery dobrý vztah se mnou, tak jsem se začala zajímat o její život. A to bylo úplně stěžejní, protože jsem si jakoby obula její boty a zjišťovala jsem, proč ona se chovala jako nějak, jak mně se to třeba nelíbilo, ale zjistila jsem, že ona k tomu měla velký důvod. Zajímala jsem se o její dětství, o to, jak ona to prožívala, o to, jaké měla porody, o to vlastně, co prožívala celou svoji pubertu. Nemusíte úplně do detailu, ale bylo to velmi důležité pro pochopení obutí si těch jejich bod a zjištění těch jejich pocitů. A hluboce jsem se musela zastydět, že jsem tak pyšná a pokrytecká, že si dovolím někoho s tak jako těžkým životem vůbec soudit a chtít po něm nějaké vyjádření, nějaký způsob, který mi má předat, ne. Přebrala jsem zodpovědnost už v dospělosti sama za sebe a řekla jsem si, já můžu být sakra ráda, že tady je a že tady byla, vždycky mi chtěla pomoct. A i kdyby mi nechtěla pomoct, tak ona nemusí. Vysvětluju to i svým jako lidem kolem mě, že no, ale ona se o mě nezajímá, ona mi ani nepomůže, ona mi ani děcka nepohlídá, ale ona nemusí, ona má svoji roli matky splněnou a ona nemá dál ve svém životě napsáno, hele, ty se teďko musíš starat o vnoučata. To už je dobrá vůle každého rodiče, že tohle dělá. Jestliže to nedělá, každý rodič přece má právo na to vychovat ty děti a žít si ten svůj život dál. A my máme zafixováno, že ne, že ti rodiče nám musí být rodiče až do smrti. Nemusí. To se mi strašně ulevilo. Já třeba můžu to no, něco? No. Já mám skvělý poznatek, že s příchodem nových členů rodiny je dobré udělat takový rituál, jít oba dva, manžel i manželka, požádat svoje rodiče, budoucí prarodiče, jestli souhlasí s tím, aby chtěli dělat dědečka a babičku. Jo, v podstatě je do toho pasovat, jako s tou honorou, jo, s tím opravdu s tou úctou a s tou grácí. A jestliže oni souhlasí, nebo dát jim dostatek času na rozmyšlenou, protože oni, jak ty říkáš, nejsou povinni být, jo, dědečkem a babičkou, ale my se jich můžeme na to zeptat,
a požádat je o svolení, protože oni můžou chtít nějaký čas na odpočinek po 18-20 letech výchovy dětí. No. Jo, a my nevíme vlastně, jestli doopravdy to je jenom 18 let, protože můžeme mít mladší sourozence a jim se ještě povinnost rodičovská potáhne v podstatě dál a dál. A prioritnější je být rodičem než prarodičem. Jo? Prarodičem je, to znamená, když máte mladšího sourozence, který ještě nemá 18, tak vaši rodiče, přestože vy jste dospělí a máte děti, a tudíž vlastně v podstatě automaticky prarodiče, tak vlastně oni jsou více povinováni ještě těm dětem, které nemají 18. A oni nemůžou sedět jednou prdelí na dvou židlích. Jo? Oni jsou víc mají být rodiče, než vám prarodiče. Jo? To znamená, že jestliže ta taková maminka, která vlastně se ocitne v takové situaci, není požádána opravdu skytkou, jo, nám je s pokleknutím a políbením ruky, nebo dopisem, nebo nějakým dekretem, nebo jo, nějak, prostě nějak slavnostně to vyvystat, není požádána, jestli si chce rozdělit mozek na dvě poloviny, jestli chce být půlka mozku matka ještě nezletilým dětem a půlku mozku v podstatě už babička, a ještě v tom, aby zbyl čas na regeneraci, a jako samou na sebe a na nějaké to, tak já si neumím představit, do jakého tlaku se ta žena musí v podstatě nechat zatlačit, jo? Že musí být ještě rodič a ještě musí být prarodič. A kde tam zbývá ten prostor pro ní? Přesně. Jo? A čas ubíhá, roky letí, a kde najednou jí 50, 60, prostě a co, tak jsem tady obětovala život pro druhé. A tak to je. Takže dejme šanci svým rodičům, aby byli živoucí osoby, rozhodnou. Aby byli ženy a muži a nejenom prostě rodiče, babičci a dědečky, jako ano. Naopak. Protože to, na to fakt nemáme právo vůbec to po nich chtít. A je, nevím, kdo to říkal, Marečku, jestli ty, nebo Dušek, nebo kdo, nevím, kdo to řekl. Dobré přirovnání, viď? Jestli ty nebo Dušek. Že vlastně rodiče mají povinnost nás vychovat do 18 let věku. Podle zákona, ano. Co už je nad to? Nebo vlastně to nebylo ani do 18 let to, že mají povinnost nás jako porodit. Když už jsme v nich, tak jedna nás porodí. Co už nám dali navíc, to už je třešnička na dortu a buďme za to sakra vděční, protože oni fakt nemusí. Nemusí. Stejně jako my, když jsme rodiče, tak taky nemusíme těm dětem podstrojovat a být nejlepší na světě. Buďme tak, jak umíme být, ale přestaňme se srovnávat s okolím, že někdo to má tak a někdo jinak, že? Miluji, ale nepotřebuji k životu. No. Mendulko, jak jsi říkala o tom, že jsi zkusila jako vlastně obout ty boty té tvojí maminky, tak já v posledních pár měsících učím své nové žáky na kurzech právě tuhle tu techniku, která je úplně úžasná, že v rámci té regresní terapie, když máme s někým jako něco řešíme, jo, řekněme i s našimi rodiči nebo s partnerem, tak je navedu k takové technice, kdy si mají jakoby obou boty toho daného člověka a vzít si jeho hlavu, no, na chviličku a nacítit se do jeho nitra, jak on se cítí, jak on, co on prožívá sám sobě. A ti lidi jsou schopni, pokud jsou schopni, jakoby si tím projít, jakoby dostat se do toho daného člověka, ale většinou to každému teda jde, tak opravdu změní úhel pohledu na toho dotyčného, změní se jim vnímání toho světa k tomu dotyčnému, že najednou zjistí, že nebo že ten člověk je plný strachu, on je plný bolesti, teď on má za sebou něco šílené, ono to opravdu funguje, tahle ta technika, a potom už vlastně jakoby jdeme i do té fáze, jakoby a vůbec mám potřebu jako žádat o nějaké odpuštění nebo odpouštět mu něco nebo konkrétně něco, rozumíš, jako ne, nemám, teď já konečně jakoby vidím, co on prožívá, jak on vlastně jakoby vnitřně, jaké má pochody a jak cítí, a najednou se to změní úplně to vnímání toho konkrétního člověka, že ono totiž fakt je to, většinou tak, že když se nacítíš do toho člověka, tak třeba většinou klienti vyčítají svým rodičům, že se jim dostatečně nevěnovali, nebo že k ním byli agresivní a to. Ale když se prostě nacítí na toho člověka, tak zjistí, že to všechno dělali ze strachu. Ano. A chceš se zlobit na někoho, kdo se bojí, kdo je vyděšený, kdo to prostě neumí jinak, koho to jeho rodiče nenaučili. Většinou ti rodiče, ta generace ještě před, co nám předali. Co předali těm našim rodičům? Povinnosti, starosti, plní strachu a všeho, co můžeme jako od nich očekávat? Co můžeme po nich chtít? My po nich vlastně chceme jakoby nějaký nadstandard, něco, co já vždycky lidem říkám i na těch mých školeních, že já říkám, podívejte si, když zavřete malé dítě někde do sklepa, které bude žít mezi zvířaty
a potom ho pustíte po pár letech, jak se to dítě bude chovat? Myslíte si, že automaticky vezme do ruky nějaký příbor, nůž, vidličku a začne jakoby kultivovaně jíst, začne se utírat po velké straně, začne prostě fungovat tak, jak vy? No ne, to ne, určitě ne. Tak co chcete vy? No. Co chcete po těch svých rodičích? Jak se oni? Oni dělali zrovna v té době to nejlepší, co uměli. To, co se naučili, to, co jim rodiče, jejich rodiče předali, tak přesně takhle jdou v tom dalším. Mm-hmm. A o tom to je. Takže buďme tolerantní ke svým rodičům, dejme jim prostor, aby byli sami sebou. Tak, nevím, jestli třetí část té otázky, je možné ve vztahu společně vyrůst a uzdravit tak své rody, anebo se raději vykořenit? Za mě, já si myslím, že je vždycky. Že to jsou možnost vyrůst. S těmi rodiči? Nebo s partnerem? Já s partnerem. Já za mě teda vždycky ve vztahu vyrostete. Ať je zdánlivě špatný, nebo ať je krásný, ať je hrozný, tak vždycky je pro to, aby člověk vyrostl. Vždycky se to kus posune, takže za mě to má vždycky smysl. A až se to má vykořenit, tak to prostě najednou přijde jak blesk čistého nebe prázdno a ty víš, že končíš prostě, že už to dál nejde. Jo? No ano. Každý partner ti něco dá. Tak, teď máme sexuální otázku od Andrejky. Zajímalo by mě, co je za strachem otevřít se orgazmu. Myslím takovému tomu opravdovému, skutečnému, který naplňuje tělo i ducha, ne ten klasický, že ho jako máš, dobrý, a jdeš si uvařit kafe. No, dej tak. Mám začít já? No, to jistě. Tak tam je toho strašně moc, tam může být v dětství cokoliv zažito, může tam být jakýkoliv trauma, ať je to trauma z první menstruace, která vlastně pokazila ženství, ať je to trauma z prvního odmítnutí od kluka, ať je tam násilí ze strany otce, ať je tam třeba zesměšnění ze strany matky, tam může být vlastně cokoliv. Otevřít se orgazmu hlavně, co já vnímám, že i když máte třeba zpracováno svoje dětství, pubertu a podobně, když tam všechny tady ty aspekty máte jak už zpracovány, vyrovnány, tak velmi záleží na partnerovi. Já se třeba neotevřu partnerovi, kterému nedůvěřuju. S nějakým partnerem můžu mít úplně vesmírný orgasmus, protože tam cítím velkou lásku, ale jakmile já tam cítím nějaký zlomek nedůvěry, že nevím třeba, jestli s někým nespal, nevím, jestli to se mnou myslí vážně, necítím tam tu jeho oddanost a lásku, tak ten orgasmus takový, ten vesmírný, prostě nepřijde. Protože pro mě to otevření se tomu partnerovi znamená úplnou oddanost. A jestliže já tu jeho lásku necítím, nebo tam cítím nějaké pochybnosti, což žena vždycky cítí, tak já se neotevřu. A Wendy, jaký je ten vesmírný orgasmus? Ty nevíš? Ne. Ale víš. Ale víš. Ale víš. No, tak ten... Dobře. Jakože neví. Jakože nevím. Tak za mě ten vesmírný orgasmus je, kdy vlastně ta žena se vzdá úplně kontroly. Ale nejde to naplánovat, nejde na to myslet, jakože dneska se vzdám kontroly. Jo. Prostě tam je chemie mezi tebou a tím partnerem, je tam velká láska a velká důvěra. Zjistila jsem, že bez toho to nejde. Mm-hmm. Může to být i po měsíci vztahu klidně, ale ta láska a důvěra tam prostě musí být. Klidně bezdůvodná. Jakmile tam jsou tady ty tři aspekty, tak já jsem ochotná se tomu partnerovi úplně se odevzdát. Je mi jedno, jak u toho vypadám, je mi jedno, co u toho vydávám za zvuky, protože já tam cítím obdiv toho muže. A jestliže já cítím obdiv toho muže, že prostě já mu připadám krásná, úžasná, nádherná, že jsem v tu chvíli, v tom přítomném okamžiku, jenom to, co ho zajímá, tak já se beze strachu otevřu a v tu chvíli se propojují obě energie mezi tím mužem a ženou. Už nejsou oddělené, ale v tu chvíli oni se propojí a stane se fakt z toho jeden energetický sloup, a ztrácíš pojem o čase, pak si milujete 10 hodin klidně a vůbec nevíš, že to trvalo 10 hodin a uděláš, tyjo, už je tolik. A ten orgasmus není ten, co ti rve střeva, takový ten tělesný, ale u mě teda probíhá jakoby mimo tělo, že přicházejí takové vlny, neočekávané, ničím nepodmíněné, ale prostě přicházejí vlny, které prožívá zároveň i ten partner, protože ta spirála energetická je propojená. A najednou přijde vlna, která je mimo tělo, úplně to s tebou zahýbe tím tělem, husí kůže, prostě úplně vypne se ti hlava, vypne se ti všechno a máš pocit, že jsi úplně mimo prostor a čas a vnímáš jenom lásku.
ale neuvěřitelnou božskou lásku a máš pocit, že úplně se rozplýváš, pláčeš, štěstím, ale úplně, že jsi prostě doma, najednou jsi doma. Ale je velmi těžké toho dosáhnout, možná není, možná u ženy, které nevadí se odevzdat komukoliv, která už je tak otevřená a tak ve své vlastní důvěře, že se otevře komukoliv, protože ví, že všichni jsme jedno, všichni jsme z jednoho zdroje, všichni jsme láska, že už nežije v té oddělenosti, tak to dokáže s každým. Ale jestliže je žena, která ještě vnímá tu dualitu a vnímá ty rozdíly, tak se otevře opravdu jenom tomu, kdo ji obdivuje bezmezně a kdo ji prostě, i třeba jenom v tu danou chvíli, třeba jenom v té posteli, prostě ona je pro něho tím objektem, který on naprosto zbožňuje a pak to jde, jinak ne. Pak, když je tam nějaká nedůvěra, nebo něco ti vadí na tom partnerovi, nebo ti smrdí, nebo prostě něco, nejde. To si myslím já. Já naprosto s tebou souhlasím. My jsme se už o tom bavili na besedě, vlastně, kterou jsme měli před měsícem dvěma. Ve velkém sále, když jsme probírali vlastně tu naši partnerskou otázku. Jo, ty partnerské vztahy, vlastně jedničku. Takže tam ještě teď se diváci podívají vlastně na ten náš záznam, když jsme to probírali. Za mě nazval jsem to tantrický výtah. Tantrický výtah, no. Dá se to tak, ano. A jak si i tam správně podotkl, když se to stane, tak máš tendenci potom očekávat, že se to jako bude stávat už pořád. A není to tak. Je, opravdu záleží na naladění, na fázi té ženy, na naládě toho muže, prostě jak on se cítí, jestli je přetížený nebo ne. Někdy si prostě jenom fakt je třeba zašukat a pak příště zase tantrický výtah. No tak to jsem k této otázce mluvila jenom já, přátelé. Tak, velice zajímavá otázka, to už se netýká sexu, od Darčí. Ahoj, měla bych otázku ohledně dcery. Miláčku, ale Andrejka se dotazuje, myslím, ještě na jednu otázku. Ano. Tady ta dvojčka. Jo, promiň, ano, a ještě Andrejka tady. Ano, ještě Andrejka. Takže mám tu druhou, jo? Jo, na Marka. Na Marečka, přímo. Takže, s tím související dotaz na Marka. Marek jednou řekl větu, že žena se opravdově odevzdá jen jednomu muži. No a co když to byl muž někde v dávné minulosti a teď je teď. Trvá tedy pouto pořád a tím pádem i strach z toho orgazmu? To je velmi pravděpodobné, ano. Že ta žena toho muže má pořád vevnitř a tím jako pádem referenční laťku vlastně, jako referenční laťku do té doby nejlepšího muže v podstatě otvírače. A pokud se nenajde žádný muž, který by dokázal tu legendu v ní zlomit, přelomit a nastavit ještě vyšší laťku, tak do té doby bude srovnávat tady s tímhletím prapůvodním mužem, i kdyby to byl ve školce někdo. A dá se nějak zbavit toho srovnávání? Ne, to si myslím, že to je automatický proces v těle, který běží na podvědomé úrovni. A není třeba jako nad tím přemýšlet, srovnávat. Srovnává se vždycky. Jo? Minimálně aspoň na emoční úrovni vlastně vždy cítíme, že ten partner nebo že ten člověk s náma rezonuje nebo ne. A my už si nemusíme uvědomovat, že to bylo kdysi dávno ve školce nebo na základní škole, kdo s náma tak hluboce rezonoval, že jsme zažívali ten pocit domova. Jo, protože nejsem přesvědčený o tom, že to vždycky musí být sexuální cestou. Protože tam může být tak hluboká vlastně, tak hluboké spojení na té rezonanční vlastně úrovni, kdy to třeba lidi popisují jako dvojplamen. Jo, že potkáte člověka a z pohledu do očí v podstatě zažíváte ty vibrace, které jsou za jiných okolností spojené vlastně s orgazmem. Jo, nejde to vysvětlit. Takže ano, myslím si, že vždycky je to tak jako na equalizeru, že když vystoupáte do určité úrovně, pak už vždycky srovnáváte, dokud to nepřekoná někdo. Ano. Proto třeba se odvažuju tvrdit, že v srdci je místo jenom pro jednoho člověka. Ano, s tím souhlasím. Já tam taky vyznenacpu. Jako partnera, myslím. Jako ano. No, taky tam vyznenacpu. A vždycky, když bych chtěla partnera vyměnit, tak musím fakt odstřihnout toho starého, jinak se nemůžu otevřít tomu dalšímu. Že? No tak doufáme teda, že to se uspokojí naši. Já si spíš myslím, že Marketka tím se chce zeptat. Andrejka. Marketka. Andrejka už, ježiš, pardon, ano, už jsme u Andrejky. No. Že Andrejka se chce zeptat, že jí spíš jako zajímá, jestli se má snažit s tím mužem, se kterým tohodle nedosahuje, jestli se má snažit toho dosahovat. Já jsem přesvědčený, že v každém případě ano, protože v danou chvíli a pro její životní fázi je tento muž ten nejvhodnější, ale my nevíme, jestli vlastně smyslem toho vztahu je dosahovat toho srovnání, anebo vlastně jít nějakou postranní uličku a zpracovávat jiná témata, jo, která ji potom můžou dovést k tomu vnitřnímu přesvědčení, že ten partner vlastně
tou vedlejší prací překonal vlastně ten prapůvodní vlastně tu prapůvodní laťku. Mm. Jo, tak jako třeba vlastně, já myslím, že třeba kvalita toho muže se může projevit v kritických chvílích, když s tou ženou je, když je jí hůř, jo, když je jí těžko. A tam se může stát, že nějaké morální hledisko v ní přelomí vlastně tu legendu z toho dávného věku ze školky, ze základní školy. Může se stát. Takže ano, určitě překonávat, nebo pardon, snažit se v tom partnerství otvírat cesty, nebo produkovat příležitosti, kdyby se to mohlo vlastně ukázat, že tenhle partner je ten správný. Jo, pro to překonání. Mm-hmm. Ale netlačit asi. To nevím, to už zase záleží na tom, co mají spolu pracovat za téma. Kdybychom se fakt měli spoléhat jenom na to, že půjdeme po budově, že v podstatě půjdeme po ulici a dokud nepotkáme toho správného, jo, tak vlastně nemá cenu navazovat vztahy, tak asi bychom daleko nedošli. To bychom tady mohli zůstat jako stádovité zvířata, které v podstatě jednají po budově. Jo. Dobře, takže už Darču? Můžem Darču. Takže Darča, měla bych otázku ohledně dcery Viktorky. Má od narození vrozenou oční vadu a celý svůj prozatímní život touží být mužem. Je jí teďko 7 let. Dřív jsem si myslela, že je to tím, že je nerozen, že nerozezná ještě rozdíl mezi mužským vlastně a ženským rodem. Zlom nastal ve 3 letech, kdy mi řekla, že si strašně přeje to, co mají kluci na čurání. S manželem jsme odhodlaní plně podpořit a umožnit jí, aby byla muž, když si to přeje. Takže mi trápí otázky. Je to opravdu možné, aby už tak brzy věděla, že je opravdu muž? Když jsme u psychologa, tak nám chtěl pouze nasadit léky, což jsme odmítli. A celá rodina mě odsoudila, že s ní dělám kluka já, ale přece ji nebudu nutit nosit sukně a mít dlouhé vlasy, protože to holky mají. Takže mi trápí, zda je opravdu možné, že je muž v ženském těle a nemůže se to ještě nějak změnit. Esterko. No, nevím, co zatím jakoby komplexně nějak stojí, protože já spíš pracuji individuálně a já nemám určitě nějak jakoby škatulky pro něco. Mohu říci pouze můj jakoby zkušenost z regresní terapie. Před pár lety ke mně přijela na regresi dívka, říkejme jí Marcela, a ještě tak před 4 lety byla mužem, říkejme mu Martin. A na tuhletu regresi opravdu myslím si, že nejenom já, ale spoustu mých žákyň, které tehdy se účastnili toho kurzu kvalifikačního, kdy vlastně tahleta dívka vlastně se s mý důvěrou svěřila a byli tam i ti moji žáci, takže byli svědkem tahleté regrese. Bylo to pro ně velice záživné a výživné určitě a nezapomenutelné především. Tak takhle ta dívenka Marcela chtěla pochopit, proč. Proč to tak jakoby celý život měla. Proč jakoby už od malinka v tom těle toho Martinka toužila být tou Marcelkou a jednoduše toužila mít ty prsa, toužila mít tu vagínu a vadil jí ten pindík a hrála si s panenkama a oblíkala se do šatičků. Její maminka ji v tom podporovala, její maminka už od malinka, protože Marcelka má staršího bratra, takže maminka, jako my jsme přišli na to i v té regresní terapii, když jsme procházeli prenatální období, že Marcelka velice už jakoby v tom bříšku té maminky toužila být tou holčičkou a maminka toužila po té holčičce, ale dostala mužské těličko, pochopitelně. No a to dětství bylo hodně dramatické, protože tatínek zase tomu nakloněn nebyl, ten jí nadával jakoby tomu Martinkovi do buzerantů a do uchyláků a tak dále. Ona si po tajmu si ten Martinek jakoby hrál s těma panenkama a maminka ho v tom podporovala, že to tak jakoby snažila ututlat před tím tatínkem a byla na její straně. No a maminka jí slíbila, když byla tak kolem 12 roku, že udělá pro to maximum, aby se nechala ten Martinek prostě přeoperovat na tu Marcelku. No, takže kolem toho 18. roku už tam ta operace proběhla a tak dále. A maminka potom, když splnila jakoby ten úkol, tak zemřela. Maminka zemřela na rakovinu, teď už nevím čeho.
ale tam bylo i to, že tatínek alkoholik, velice jakoby pil nebo pije a on tu maminku, maminka nikdy nebyla sama sebou, byla pod velkým tlakem a nemohla se svobodně taky projevovat a měla strach z toho otce a měla strach od něho odejít, takže ta rodina fungovala tak, jak fungovala. No a tenhle ten, když zemřela ta maminka, tak Marcelka velice utrpěla tou ztrátou té maminky a taky chtěla pochopit, jako proč, co, jako proč ta maminka celou dobu pomáhala v tomhletom procesu. A takže přišli oba dva sourozenci na tu regresi, ten starší bratr, ten tam byl víceméně takovou oporou a když jsem vešla do té místnosti a oni tam seděli, drželi se za ruce, vypadali jak Jeníček s Mařenkou v tom ztraceném lese, v té pohádce o Perníkové chalupce, tak zabilo mi tak jakoby docela i úzko, protože jsem tam viděla jakoby mezi něma obrovské pouto. A musím říct, že Marcelka je krásná žena teď, nádherná. Jako opravdu, ten, kdo neví, ten, kdo by to nevěděl teda, tak musím říct, že chlapi teda musí fakt koukat. Opravdu nádherná bytost. Dokonce i hlas, i ten projev, i ta verbální komunikace, i to postavení toho těla naprosto ladné, naprosto krásné a vypadá opravdu jak andělka, jo, jako anděl, dlouhé blond vlasy, nádherná bytost. Takže my jsme se v té regresi dostali do prenatálního období, kde ta maminka opravdu si přála velice mít tu holčičku a chránit ji před tím zlým světem a před tím tatínkem. V dětství jsme prošli tyhle ty silné programy a momenty, které ji velice zasáhly ze strany toho tatínka. Došlo tam k hlubokému emočnímu uvolnění, protože ona těch emocí měla v sobě hodně potlačených, přes tu vnitřní bolest, až po vnitřní agresi a zlost na celý svět, na všechny ty křivdy, které se jí udály. A na základě toho emočního uvolnění se jí podařilo dostat se do jednoho ze svých minulých životů. Mám pocit, že to byl poslední minulý život před současnou reinkarnací, protože i ta doba tomu odpovídala. A Marcelka se dostala jakoby do nějakého opuštěného domu, kdy vypráví, že v tom domě bydlí sama, je dospělá, je to muž a honí nějaké dítě. A honí chlapečka. Po chvilce se ten děj začal rozjíždět a ona jednoduše v tom svém domě, ona zavírala děti, zavírala chlapce, byla jakoby pedofil, měla nějakou tu úchylku sexuální a ona ty chlapce znásilňovala, držela je tam, nebo držel, byla muž tehdy a opravdu dělala jim nehezké věci. A když už ji ten chlapeček přestal bavit, tak ho zabila a zahrabala na zahradě. No, nějakým způsobem k tomu došlo, že se to jakoby, jo, nějak, až potom to se řešilo soudně a tak dále, takže ona dostala trest smrti a bylo to injekcí. Takže to zřejmě se nejednalo o nějaký úplně moc dávný život. Vyprávěla to úplně autenticky, jako by tam byla úplně, byla s tím, jako by tak se emočně do toho vtáhla, tak bolestivé to pro ní bylo a tak těžké to vyslovit, že já jsem ubližoval těm malým chlapcům, že já jsem vlastně dělal takové zvěrstva. Tak jsme se dostali do toho, v jakém rozpoložení ta duše opouštěla to tělo toho muže, ta její duše, a měla velký strach. Ona si vlastně jakoby šla v té vibraci toho strachu, že se to bude znovu opakovat. A jako duše, když čekala na to současné znovu zrození, tak se tam potkala s tou svojí současnou maminkou, která byla jedním z těch chlapečků, které ona jakoby v roli toho pedofilního muže tolik milovala. A ta maminka jí řekla, neboj se, budeme společně, jako ta její duše, půjdeme současně do toho života, jo, ty se mi narodíš a já ti v tom pomůžu. Mm-hmm. Takže ta maminka jí v tom měla do pomoci a tam ta Marcelka měla veliký strach z toho, že se ta situace bude znovu opakovat, když bude v těle toho muže. Takže už si jakoby předem naprogramovala to, že sice bude mít tělo muže, ale přijme i to tělo té ženy a nebude mít fyzicky děti, aby jim nemohla ubližovat, řekněme. Takhle byl její plán duše, takhle si to jakoby na to přišla ta Marcelka. Bylo to opravdu hodně dojemné, hodně hluboké tady ta regrese a dalo jí to spoustu odpovědí.
Marcelka dneska pěkně funguje, dokonce má i přítele. Takže pochopitelně prošla si za ty dva roky, myslím, že to bylo před 2 lety, prošla si jakoby hlubokými, ještě lekcemi, hlubokým uvědoměním a přišlo ještě napřetřes spoustu věcí, ten vztah s tím tatínkem a tak dále, ale tam bylo důležité pochopit proč, takže tam přišlo to smíření vnitřní. Marečku, z hlediska psychosomatiky je z hlediska jako z tvého pohledu k tomu nějaký jednoznačný důvod, proč vlastně se žena rozhodne být mužem a naopak muž rozhodne být? Já se přiznám, že do toho tématu jsem nikdy nezasahoval, nemám to prozkoumané, takže se necítím jako, že být člověkem, který tomu má co říct. To nechávám opravdu zatím jenom. Zatím jsem se s tím jako osobně nesetkal při žádné terapii, takže nemusím vědět všechno. Myslím, že tam hraje velkou roli ta vnitřní agresivita, kdy je tak velká, že třeba ti muži, co se chtějí stát ženami, tak já nevím, mají ty různé bojové sporty, nebo se často perou, hodně pijou, prostě dělají takové ty agresivní, hodně agresivní věci, které můžou souviset asi samozřejmě i s minulými životy, jak u té Marcelky. A ta vnitřní agresie je pro ně tak neúnosná a tak jim pne, že prostě se rozhodnou takhle násilně přejít do ženské energie. Že už tam jim nic jiného vlastně už nezbývá, aby neroztříštili na miliardu kousků. Je to možné, protože ona byla taky plná jakoby zla a té agrese sama na sebe především, že měla ty animální choutky a dělala tyhle ty věci, takže tam bylo sama ze své jakoby velké zklamání sama ze sebe. Říkala, já jsem dělala takové zvěrstva, to je úplně šílené, to je strašné a tohleto uvědomění pro ní bylo... To je velmi bolestné. Bolestné. Je snad nebýt v roli oběti, kdy tobě někdo ubližuje, to je daleko snažší, než si přiznat, že prostě ty jsi byla ten aktér. To je a teď si vem, jak to je silná osobnost, tahle ta Marcelka, že to přijala. Rozumíš, že to přijala a že se s tím vnitřně smířila, ano, byla jsem taková a byla jsem takové zvíře a takhle jsem ubližovala. A teď je to podle mě opravdu jakoby silná bytost, která je schopna tohleto přijmout, protože ne, každý se v té regresi dostane někde, kam by potřeboval, a protože na to není připraven. Lidi jsou hodně zklamaní, ježiš, že jsem se tam nikde nedostal a mi se tam nic neotevřelo a vy píšete ve svých knížkách ty příběhy, jo, ale to je souhrn za ta léta těch příběhů a dostane se opravdu do minulých životů, do nějakých vhledů minulých životů se dostane, řekněme, každý pátý klient, jo. Takže a lidi jsou z toho zklamaní, ježiš, já jsem šla jenom do dětství, já jsem šla jenom do prenatálního období, já říkám, ale i tam jako jste rozklíčovala spoustu věcí a otevřelo se vám jakoby další dveře a pochopila jste. Jo, ale jsou zklamaní, berou to, někdy to lidi berou jako show, jo, uvidím svůj minulý život a už prostě budu vědět, no. A mají velká očekávání, když do toho budou. Můžou být rádi, protože v té regresi se ti otevře jenom to, na co jsi připravena. Pro Boha, otevřít se tam něco strašného, na co psychicky nejsem, tak se zblázním. Nezvládli by to. A já už poznám, u kterých klientů to jinak půjde. No. Já už to vím. A opravdu jsou to takové ty křehké dušičky, které by to nezvládly. No. Ne, nedali by to. Jo? To podvědomí je tak chytré a úžasné, že to prostě nepustí. Jako někdo řekne, ježiš, to může se mi něco stát, můžu někde uvíznout a tak dále. Ne. Tam je důležité, aby ten terapeut byl znalý těchto věcí, aby uměl to správně s tím člověkem rozklíčovat a zpracovat. I v té regresní terapii, jo? Aby se tam neotevřelo jakoby něco a zůstane to otevřené a nedokončeno. No, to bylo tak přesně. Takže myslíš, že by si třeba té Viktorce malé doporučila, že já nevím, 9 let nějakou regresi nebo něco? Zatím ne. Já si myslím, že teď Viktorka potřebuje plnou podporu ze strany těch rodičů a ono se to může třeba změnit. Jo, protože tam, když dojde k přijetí ze stran i toho okolí, že když my s něčím bojujeme, tím je to ještě horší. A ta situace se nemění, ale ona se může změnit tím, že ti rodiče to přijmou a že ji takhle jakoby hezky povedou a Viktorka zjistí, že najednou jako prostě to má jinak, jasně. Že se může jakoby stotožnit zase se svým tělem zpátky, takže já bych se toho vůbec nebála ji plně podpořit a spíš naopak ona to potřebuje a nebála bych si tam ty dveře nechat otevřené, ať je to jakkoliv, jo? Ona už si potom sama řekne, jako kým chce být, ona si najde tu svoji vlastní identitu. Hlavně potřebuje tu lásku a tu podporu. Teď, momentálně. A pak se uvidí. No. Marečku, dotaz na tebe od Pavly. No, je to na vás oba.
Má smysl při regresi provádět odpouštěcí rituál, když Marek hovořil o vyrovnání mezi dušičkami až ve chvíli mír. Potom se teprve duše znovu nesetkají. Věřím, že odpuštění v regresi je důležité. Je možno říct nakolik? Takže jestli je třeba udělat odpouštěcí rituál, když se ty duše opustí. Já to chápu. Mír, no. Já to chápu. Já lidi jakoby učím v regresních terapii jako formulky odpuštění, pochopitelně jde o takové, jakoby, jde o ty pocity, zejména těch lidí. Oni stejně to pojmenují v té regresní terapii, proč nedokážou někomu odpustit. Takže ve své podstatě, jak jsme se dneska bavili, se neodpouští k tomu danému člověku, ale odpouští se to. Jo, protože někdo, řekněme, nám nějak ublíží, třeba nějaký partner, a teď my jsme plní zášti k němu a plní agrese, plní zla na toho člověka. A když to pojmenujeme jako jaká emoce, to neodpuštění k tomu danému člověku nás provází, tak když se jakoby dojde k tomu, že my tu emoci, že jednak to pojmenujeme a jednak odpustíme si tu emoci, protože ten člověk v nás přece něco jakoby vyvolal. A to, co v nás vyvolal, my v sobě nemáme zpracované. Takže my neodpouštíme tomu danému člověku jako komplex, jako jemu, ale my odpouštíme to. Nejdříve to odpustíme sobě, a jakmile to odpustíme sobě, tím pádem to vlastně jakoby odpouštíme i jemu. Jo, tam je to takové to zrcadlení, pokud já to takhle chápu. Ale v případě Pavlínky, protože to je jedna moje žákyně, a ona, my jsme si psali i mimo tady ten dotaz, ona to myslela jakoby z pozice nenarozených dětí. Jak se tam v těhotenské rovnici probíraly ty duše, kdy ta maminka jakoby měla odpustit té dušičce, toho nenarozeného dítěte, jestli víš. A ty jsi jim tam psal, jako že by na obou stranách měl být ten mír a mír. Ale já mám pocit, že tam je vždycky na té druhé straně, tam je vždycky mír, pokud se jedná o duši nenarozeného dítěte. Tam musí být mír. Tak proč ta maminka má jakoby pocit, že má, komu má co odpouštět? Proč chce odpouštět? Zajímavý dotaz. Víš, co ti myslím, protože já nevím, já jsem několikrát prošla potraty, ano. Ale nikdy jsem neměla pocit, že bych té duši měla něco odpouštět. Nebo sobě. Ale já jsem si měla pocit, že takhle to bylo dáno, takhle to bylo prostě učeno, takhle jsme se domluvili. Já jsem si potřebovala něčím projít, nebyla jsem na to připravená zrovna mít to dítě. A taky pokud se jednalo třeba o zamlklé těhotenství, kterých jsem měla 3 nebo 4, tak jsem měla pocit, že vždycky to bylo jenom pro to vyčištění té dělohy, že jsem s tím daným těhotenstvím vždycky měla mít nějaký posun vnitřní a něco pochopit. A teprve páté, šesté těhotenství bylo to už naplněné, jo, tam už byla ta jasmínka. Dneska se tak na to dívám, ale nikdy jsem neměla potřebu jakoby prosit o dušičku odpuštění. Ženy se s tím, já o tom vím, oni se s tím těžko vyrovnávají, jo, oni si myslí, že selhávají, jo. Já jsem selhala, já jsem nebyla schopna to dítě donosit, jo, proč tomu tak bylo, proč jsem já zrovna potratila, proč mému dítěti přestalo tlouct to srdíčko, ale když se na to zkusí ty dámy dívat jakoby z té vyšší úrovně nebo už z toho nadhledu, tak nebudou mít tyhle ty potřeby. Tak to cítím já. Moje zkušenost je taková, že my, abychom dokázali s jakýmkoliv tématem v životě pracovat, tak ho potřebujeme mít vztažený k nějakému symbolu. Mm-hmm. Jo, to znamená, my musíme mít nositele toho problému. To znamená, je daleko jednodušší obvinovat vlastně z agresivity to, že rodič, že dítě, protože my máme konkrétního nepřítele. Ano. Jo, a představit si, že vlastně ten hlavní nepřítel je v nás abstraktní a že bychom museli tím pádem sejmout vlastně vinu ze všech, které jsme obvinili, protože vlastně ten problém je v nás, tak bychom to neměli k čemu přiřadit. Protože každý člověk vlastně v ten moment, kdy ho obviníme z nějaké vady nebo křivdy, tak je pro nás automaticky tím obrázkem, jo, tak jako máte profil na Facebooku, máte tu fotku, ale vůbec nevíte vlastně, kdo se za tou fotkou doopravdy skrývá, ale přesto ten člověk ve vás vyvolá určité emoce. Ať už to jsou diskuzní skupiny, anebo tak dále, stejně jako když si do telefonu, že jo, dáte fotku k nějakému kontaktu, tak ten člověk ve vás vyvolává určité emoce. Ale on o tom vůbec neví, že ve vás vyvolává určité emoce. To je jenom je vlastně to je ta projekce toho nitra do daného člověka.
Takže kdybychom dokázali vlastně odstranit to, že v našem životě pořád potřebujeme jako v tom vnějším okolí vidět vinu a mít to k čemu vztáhnout, tak bychom se museli zamyslet nad tím, že vlastně my máme ve skutečnosti jenom pár problémů. Jo? Jenom, my řešíme v podstatě jenom pár témat, ne ty spousty témat, protože máme spousty lidí kolem sebe a všichni jsou nějací. Jo? Mm-hmm. Takže najednou, kdybychom dokázali vlastně sejmout tu vinu, to znamená ne odpouštět někomu, já se vždycky zeptám, jako, a kdo jsi ty, jakože máš právo někomu odpouštět, přece nejsi žádný král, jo, který vlastně tady řekl, jo, že se povyšuješ nad druhé, že jim máš co odpouštět. Jo, tak jako kdysi králové určovali jo, život vlastně svých poddaných. Takže daleko jednodušší je vlastně vzít, představit si to jako formu určitého čurání, jo, a že vlastně my musíme odpustit to, pojmenovat tu emoci, pojmenovat vlastně ten pocit, to, a myslím, že to je velmi jednoduché pojmenovat. Jo? Stačí trošku ticha kolem sebe, jako nedělat obvyklé věci, prostě vypadnout na chvilku z běžného režimu, jo? Zamyslet se nad tím, možná někdo se k tomu potřebuje posilnit alkoholem, aby uvolnil trošku stavy v sobě, proč ne, jak to je úžasné. Jo? Tak v tu chvíli vlastně odpustit to, ale ne tomu člověku. Ano. Jo? Takže když bych měl pracovat třeba s tou agresivitou nebo s tou křivdou, tak především musím pochopit, jakou emoci a jaké pocity to ve mně vyvolává. A čeho ten člověk je symbolem ve mně, jo? Co cítím. No a v tu chvíli je přece jednoduché říct, ano, vyvoláváš ve mně křivdu, protože mi připomínáš něco, a buď půjdeme regresním způsobem ke konkrétní události v životě, kdy to teda bylo, anebo se vykašleme na regresi a řekneme si, odpouštím, jo, ze sebe odpouštím negativní pocity. Protože já mám takovou jednoduchou poučku v životě, kterou používám sám každý den, že my můžeme zažívat vlastně v konkrétním obecném pojmenování vlastně jenom tři stavy. Buď prožíváme negativní stavy, nebo pozitivní stavy, anebo neutrální stavy. Mm-hmm. Že máme často takový pocit, že, jako, že se necítím nijak. Jo, jsem tak nějak jako plynu. Jo. To je taková ta nula emoční. Jo. To je úžasný stav, protože jsme jako maximálně bdělí na všechno, co se kolem nás děje. Jsme v pozici pozorovatele a můžeme vnímat spoustu informací kolem sebe, když jsme v té emoční nule, jako kdyby. Jo? Ne, nejsem nic teďko. V momentě, kdy jsme v negativitě a jsme ponořeni do nějaké emoce, která nás nutí vlastně přemýšlet a ptát se na otázky proč a hledat vysvětlení, tak si říkám, že já jsem tady na ten svět nepřišel kvůli tomu, abych se cítil nešťastně nebo negativně. Jestli to je součástí výuky na tomhle světě, tak přesto vlastně mě ty negativní věci musel někdo naučit, nebo uměl vyvolat, já nevím, z hlediska, já nevím, mé pudovosti, jo? Že to vnitřní zvíře. Jo? A pak si říkám, že jestliže cítím negativní emoce, tak nikdy nebyly moje. Mě to někdo donutil vlastně cítit. Protože když jsem byl třeba dítě a měl jsem přání a řekl jsem ho konkrétnímu člověku, který mi ho měl splnit, ať už to byli rodiče nebo starší sourozenci nebo lidi zrovna v mém okolí, a oni mi řekli tisíc důvodů, proč mi ho splnit nemůžou, no tak jsem se zapaprčil, že? Jsem se štrajknul v sobě a řekl jsem si tak, a teď cítím křivdu, protože mi nechcete splnit přání. A v tu chvíli vlastně, kdyby se tam naskytl zrovna takový kouzelný dědeček, který by řekl, jasně, není problém, to přání ti lehce splním, no tak přece cítím kladnou emoci, že jo, někdo mi splní přání a já se můžu v životě posunout o to přání dál. Ale jestliže někdo mi zablokoval tok, protože zrovna jsem chtěl splnit nějaké přání a způsobilo to ve mně negativní emoci, takže já tvrdím, že nikdy ty negativní emoce nebyly moje, ale musím si je zpracovat, že cítím. To znamená, když si to představím jako baťoch na zádech, který jsem si tam nedobrovolně z donucení vlastně musel nasadit na ty záda, protože jsem si nemohl sám splnit ze svých zdrojů svoje přání, tak v tu chvíli je přece jednoduché ten baťoch odhodit a prohlásit, že negativní emoce nikdy nebyly moje, jenom je musím vyřešit, to je celý. A tady se dostáváme krásně vlastně jako oslým můstkem k té regresi, protože my zjistíme, že v těch negativních emocích, pakliže uznáme, že nikdy nebyly naše, tak čí teda byly a proč je máme my zrovna na zádech? A zjistíme, že to je ten regresní způsob, že to je to prokletí rodu, které vlastně na nás někdo nalepil vlastně v době, kdy jsme s ním nemohli nic dělat. Jo? Takže negativní emoce nám slouží k tomu, abychom měli prostor pochopit celý náš rod, ve kterém jsme vlastně, jsme členy, a že jsme to my, protože my to cítíme, tak my můžeme tomu rodu pomoct, nebo té rodině mateřské, pochopit a vyřešit vlastně ty negativní věci, které se tam táhnou už po generace. A když bych měl odpovědět na otázku, vlastně teda, kdy jsem sám sebou, tak je to především, když jsem fascinovaný. To znamená, když jsem v těch pozitivních emocích a můžu koukat vlastně a vykonávat všechno, na co mám chuť. Jo? Takže pozitivní emoce jsou čistě moje,
Neutrální emoce jsou takové, že vlastně jsem pozorovatel okolí a vyhodnocuju, takzvaně moudřím, nebo si zařazuju informace. A negativní emoce nikdy nebyly moje, ale musím je vyřešit, když je cítím. To znamená, za negativníma emocema, když si řeknete, se ukrývá vždycky prokletí rodu. Vždycky, úplně. Jo? To znamená, když mi něco stahuje žaludek při jakékoliv myšlence, při vzpomínce na to, že za chvilku mám jít do práce a stáhne se mi žaludek, že za chvilku mám jít dělat jídlo dětem, že za chvilku mám někomu zatelefonovat a stáhne se mi žaludek, tak stačí říct, tohle nikdy nebyl můj pocit doopravdy, jenom jsem to musel přijmout v určitém věku, když jsem sám s tím nemohl nic dělat. Jo? A stačí to jenom vlastně vyřešit. Jo? Je to srozumitelné takhle? Jo, určitě. Jo? Takže proto si myslím, že odpouštět někomu nemá vůbec žádnou cenu, ale má v každém případě cenu odpouštět to, jo, tu emoci. To jasně. A ten člověk je jenom symbolem, protože on to v nás měl vyvolávat a stát se nějakým patronem nebo garantem, jo, připomínkou té emoce, abychom měli furt důvod, jo, se určitě, k tomu vracet a tak dále. Chceš ještě něco k tomu, Astrko? Ne, mně napadá spoustu věcí podstatovat, to už bychom šli moc do hloubky, ale... Tak půjdeme dál na Evu. Proč jsou některé děti velmi uplakané a zlobivé? Nechtějí chodit do školky, do školy křičí, maminky je musí předávat učitelkám v náručí. Proč některé maminky hodně zvrací třeba i celé těhotenství a jsou úplně vyřízené? Vše z mého života. Moje maminka měla pro zvracené těhotenství a já jsem byla šílený řvoun a uplakánek. Takže její dítě řvolo, těhotenství prozvracela. Je k tomu nějaký důvod? Tak děti jsou zrcadlem maminky. Je-li nespokojená maminka, má nějaké vnitřní bolesti, má nějaké strachy, je nešťastná vůbec jako v tom svém životě, tak dítě jí to ukazuje navenek, pláče, že jo. A maminka si zřejmě, mám pocit, paní Eva si neumí dovolit projevovat svoje emoce. Protože mám takovou zkušenost z regresních terapií, že ženy, které prozvracely svoje těhotenství, tak nejsou schopny projevovat emoce, nejsou schopny plakat. Jo? Potom v tom těhotenství, když se začne zvedat ta hladina těch hormonů a oni pořád mají takovou tu tvoji tvrdou krustu, tak jak už to má jít ven, že jo? Tak tím zvracením. To je taky jakoby jedna z příčin. A potom zvracení ještě může symbolizovat jakoby podvědomé odmítání té role té matky. Strach z toho přijmout tu zodpovědnost, strach být tou maminkou, abych náhodou nebyla tou stejnou matkou, jako byla ta moje matka, že jo? A ta žena si to nemusí uvědomovat. Vědomě, tam může jít o hluboké, podvědomé procesy. Jo, ona navenek řekne, ale ne, já se vůbec nebojím, to je v pohodě, ne, já to zvládnu. Ale někde v hloubce se bojí. Jo, to je to samé i při těch porodech, jak ty ženy se nedokážou otevřít, jo, aby to miminko mohlo mít ten hezký spontánní jakoby průchod z těch porodních cest, tak jak já jsem se zavřela, nechtěla jsem se dlouho otvírat, šlo to velice pomaličku, tak byl tam ten podvědomý strach z toho stát se tou matkou a mít tu zodpovědnost, být opravdu zodpovědnou maminkou. Takže a ten křik těch dětí, ten pláč, to, jak jsem říkala, že to je její zrcadlo pochopitelně, ale taky. Některé děti i rády na sebe upozorňují a mně se stalo třeba s mojí dcerou, že ona takhle žádala jakoby o tu pozornost moji. Zase tam byl můj problém vnitřní, že já jsem jí nechtěla pouštět do toho velkého světa. Nechtěla, ona chodila s křikem, s pláčem do té školky a nebyl to její problém, byl to můj problém, protože já měla vnitřně strach, že chuďátko ta moje princeznička bude zažívat v té školce to, co jsem zažívala já, že se to bude opakovat. Takže já už jsem ji jakoby dopředu naprogramovala to moje dítě na něco, co vůbec nemuselo nastat. A když jsem si to uvědomila, přepla jsem to v sobě, tak moje dítě začalo chodit do té školky s radostí a těší se tam a už opravdu ráno baťužek na záda a jde. Ono, já si myslím, že tam je vlastně, že to dítě cítí nedůvěru té matky. Že ta matka nedůvěřuje tomu institutu školskému, ona se právě bojí, že se tam, kdo ví, co se tam stane, jo. Kdo ví, kdo mi to dítě moje zničí. A to dítě tu nedůvěru cítí, no tak jasně, že řve a nechce tam, že? A když ta maminka přijme, že to je učení toho dítěte, že to dítě má chodit do téhle školky, že prostě jiná možnost třeba ani není,
tak to dítě se sklidní a i ve školce, kde jiné děti trpí, tak tam může prožívat na to krásné chvíle, jako důvěřovat tomu procesu celému. Já se můžu k tomu zvracení. Já si myslím, že i vlastně z takového fyziologického hlediska, když pomineme všechnu psychosomatiku, že vlastně ve chvíli, když žena otěhotní, tak se aktivuje vlastně ta její první čakra a kundalini energie, která sídlí vlastně v tom okolí. A většina lidí, po většinu života těm lidem ta energie proudí vlastně jenom od první do třetí čakry a celý život vlastně proudí nahoru a dolů. A to těhotenství je velký energetický proces v tom místě, v té děloze. Takže ta kundalini energie se zaktivuje a začne se zvedat. A jakmile se zvedne a narazí ti vlastně na, nejvíc máme vždycky zablokovanou tu třetí, tu Manipuru, a narazí ti vlastně na ty bloky, na ty vzteky, křivdy, ublížení a všechno, co tam v sobě máme, tak pokud to neumíš vydýchat, tu bolest, která ti tam, tak logicky to jdeš vyzvracet. Jo, takže myslím, že to dost souvisí i vlastně s životní energií kundaliny. To je úžasné, to je výborné. A dává to smysl. Vnitřní dítě narazí na vnitřní dítě a tím pádem to jde ven, když ta žena s tím neumí pracovat. Myslím si, že se to s tím dá pracovat, takže si ta žena uvědomí vlastně tu sílu, protože ta energie kundaliny je velmi mocná a velmi silná, ta úplně přesahuje veškeré naše myšlení. A když si uvědomí, že to v ní proudí, že se to v ní probouzí a dechem, každý den dechem to může vlastně odstraňovat, tak se jí třeba bude chtít zvracet, ale když to prodýchá, už se nevyzvrací. Ale zase musí počítat s tím, že začnou vyplouvat na povrch, proto ty maminky pláčou, mají ty emoce a všechno to jde. Ale to je v pořádku, to patří. Mají si to dovolit, nezakazovat. Takže uvědomit, že to jsou ty bloky. No. Super. Tak. Olinka, mám pocit. Olga, ano. Otec nežije, matka žije, já jsem narozena třetí v pořadí. Marečku, poslouchej. Jsem narozena třetí v pořadí. Bylo nás 6, nejstarší nežije. Brácha byl první. Učení pro matku, co sama měla problémy, co se týká mužů. Druhá byla sestra, tedy najít smysl lásky a asi romantiky. Maminka, jak jsem poslouchala video od Marka. Já tedy třetí a pokud jsem pochopila, že jsem jako jediné dítě od rodiny odešla ve 20 letech, tak se cítím být poutníkem. Což sedí, protože hledám. Ale co, neumím najít směr v ničem. V práci ani nemluvím, dusím se tam, neumím se někam posunout, protože nevím kam. Dobře mi je v tichu, v přírodě a pokud možno bez většího počtu lidí. Život jsem žila v napětí, strachu a úzkostech. Znáš to? Nebudu se rozepisovat. A otec alkoholik, syn pije, syn učí zase mě. Ale co strachy? A jak taky najít, když něco hledá? Nevím, jak položit otázku, nechám průběh na vás. Takže žena něco hledá, je třetí, připadá si jako poutník. Je tam jako poutník, když se narodí jako třetí? Ty jsi tam četla, že jich bylo 6, ne, dohromady? No, 6. A ona píše, narodila jsem se jako třetí. Třetí ze 6 dětí, jo? Mm-hmm. A ty další děti byly po ní až? To tady nepíše, no. Já myslím, že já Olinku známe. OK, to znamená, že vlastně první dítě žilo, ale umřelo, druhé dítě žilo, umřelo. Nejstarší nežije, ano, druhé dítě žije. A ten umřel, ale až potom, on už byl dospělý, když umřel. OK, podstatné je, jestli se narodil nebo ne. Jo. Narodil. No tak je jednoduché, jestliže vlastně děti bylo celkem 6 a ona je vlastně třetí a po ní tím pádem byly 3 další děti ještě, tak je vlastně jako první ze 4. Takže poutníkem je, v tom svém rodovém kruhu. Ale teď je otázka vlastně, jakým způsobem tam bylo nastavené to poutnictví. To znamená, že ona přišla toho tátu uvést do toho světa poutníka. Jestli poslouchala to video správně, tak ví, že vlastně jejím příchodem na svět, pokud teda tam není nějaký ještě zamlklý vlastně ten narozenec, tak vlastně její role byla vlastně propustit tátu z té rodiny a dát mu sílu, aby mohl jít cestovat. No a tam je to, že tatínek byl alkoholik a její syn, který teď, myslím, alkoholik. Že starší, teď si nejsem jistá, syn pije, je taky, syn učí zase mě. To jsou velké strachy, jo, otec alkoholik, syn pije a ona má o něho obrovský strach, co já takhle vím, jo, ona prostě úplně, ona si úplně třese z toho, že s čím zase ten kluk přijde domů a jestli se vůbec v noci vrátí a neví, jako jak, ježiš, co mám dělat, jak mu můžu pomoci, jo, jak mu mám pomoci tomu synovi, já mu tak moc chci pomoci. Ano,
těžko. První věc, která je třeba vlastně tam zařadit, jako dejme tomu logiku a rozum, je postavit se nohama na zem. To znamená, ona si musí uvědomit, že v té rodině především vlastně byla dítě, ne rodič. Jo, ona tam musí najít vlastně ten svůj základní rodinný kruh, ten trojúhelník, vlastně v kterém tom trojúhelníku sama byla dítě a jak ten její trojúhelník fungoval. Protože jiný trojúhelník má prvorozené dítě, ten má vlastně tatínka a maminku, druhé dítě má staršího sourozence a maminku a ona má jako svoji rodinu, má staršího sourozence a nejstaršího. Jo? To znamená, jestliže tam fungovala ta, jestliže fungovala komunikace mezi nejstarším sourozencem a tím druhým pořadí, tak to je ten základní vzorec vlastně v podstatě na rodiče v jejím životě. A jestliže ti sourozenci vlastně nebyli vychováváni k tomu, aby se o ní starali vlastně jako pečliví rodiče, no tak co způsobí vlastně nedostatek energie, když dostala vlastně energeticky nažrat, jo? Když první sourozenec měl málo, pokud byl počatý v podstatě už do alkoholického vztahu, jo? O to méně dostal ještě vlastně, protože ani první nedostal nažrat, tak o to méně dostal ten druhý a ti dva se vlastně mlátili o žrádlovou koryta. Ano. A tím pádem ona musela pořád čekat, co jí zbyde a často to bylo jenom už umytý lavo s děrem. Jo. Takže nedostala výživu, vlastně tuto rodinné teplo nedostala vlastně od svých sourozenců. Mm-hmm. No a jestli tam do toho ještě maminka kafrala a celé to zastřešovala strachem, mm-hmm, jo, a fobiema různýma a vlastně nenaplněným jeho ženstvím ze vztahu vlastně se svým manželem, tak je jasné, v jaké atmosféře vlastně se celý její život nese. A v tu chvíli pojďme si prohlásit, že v pekle je úplně jedno, odkud dostaneš zkoušku. Jasně. To je úplně jedno už, protože v žumpě je jedno, jestli jsi nahoře pod žumpou, jo, nebo u dna, jo, rozumíš, to je úplně jedno. Jo. Je to sice jako kruté takhle říct, ale v podstatě jako, to už je jedno, žumpa je žumpa. Jo. Teď si pojďme říct, jestli ona je v tom oprávněně nebo neoprávněně, jestli ona se cítí, že toto mělo vlastně přijít. Já totiž zastávám takovou teorii, že my si rodiče vybíráme jenom do doby, vlastně, když je pozorujeme. My nevíme, jak ti rodiče zareagují na to, až budeme v té děloze. To znamená, my můžeme operovat takové to, jak lidi říkají, že vlastně jsme si ty rodiče vybrali a tudíž to přísluší k těm zkouškám. Já jsem totiž přesvědčený, že my jsme v pozici, kdy si vybíráme rodiče, jenom do okamžiku početí, pak už tím nic nenaděláme. A oni se můžou zachovat úplně jinak, než nám slibovali. A my nevíme, my třeba představte si, že ti rodiče nám slibovali, budete třeba prvorozené dítě a mohli vám slibovat, že budete vrcholem jejich života, postaráme se o tebe a tak dále. Teď jo, vejdete do té dělohy a stane se vlastně zkrat v nějakých okolnostech. Chlap si najde ženskou, nebo dostane pracovní příležitost, nebo se přestěhují, ta ženská vlastně bude vykořeněná. A s tím to miminko nepočítalo. Vemte si, že ono si za tu dovolenou tady na té zemi vzalo v podstatě jenom šnorchla plavky. Ale najednou se maminka přestěhuje na severní pol. A to dítě by si tam potřebovalo od sebou vzít vlastně kožich, že jo? Kožich v podstatě a samozapalovací, jo, zápalky. Ale jako, s tím už to dítě nic nenadělá, proto vlastně to dítě má vždycky tendenci mamce připomínat vlastně, jaká byla do té doby, než počala. Ano. Jo? A snaží udělat maximum pro to, aby vlastně nastavilo v životě ty okolnosti, které slibovala, že budou. Ano. Je to srozumitelné? Ano, ano. To znamená, že dítě bohužel se musí spolehnout a musí se oddat té mamince, protože vlastně se ztratí takovéto propojení vlastně té nekonečné duše a ona už musí zakoušet tu fyzickou zkušenost v děloze, nebo po porodu. Ale kdyby maminka měla to kontinuální, kdyby řekla, ano, tohle jsem dítěti slíbila před porodem, takhle jsem se cítila, tohle jsem dítěti o světě chtěla předat a já jsem povinna to dodržet. Slib je slib. Jo, takhle jsem si připravila tu dělohu, to miminko si vzalo sebou tady tuhletu výbavu, tudíž jsem povinna dodržet slovo a minimálně 18 let držet linku. Jo. Jenomže tu maminku prostě rozhádá v podstatě, máte tam dva starší sourozence, to je tisíce změn oproti očekávání maminky, protože ona musí reagovat na to, jak ty děcka, jestli jsou zdravé, nezdravé, chodí do školy, nechodí. A ona musí řešit tisíc věcí, že jo? Které můžou být v příkrém rozporu s tím, že zrovna teď má naslibováno do dělohy něco pro to třetí miminko. Úplně něco jiného. A pak vlastně ta zrada matkou, kdy to miminko v břiše vlastně cítí tu zradu matkou, řekla, ty jsi mi slibovala prostě tropické vedra, jo, a přitom vlastně teď dělá všechno pro to, abys byla na severním polu. Já si ti na to můžu vykašlat. Jo, takže vlastně zrazuješ mě, matko, dobře, jak chceš. A v tu chvíli to dítě, jo, se může zachovat všelijakým způsobem, který vlastně už, kdybychom konkrétně pracovali s Olinkou, tak už bychom se dozvěděli, jakým způsobem pracovala. My z jejího života můžeme vysledovat, protože může to být tak, že ona, dejme tomu,
Uvedu to na příkladu, že do práce třeba. Ona si vybere práci, kde jí slibují hory doly. Všechno je prosím vás růžové. Je to přesně podle jejího vzdělání, očekávání, platové podmínky super. První den v práci je peklo, protože vlastně je to, to děložní trauma se zopakuje vlastně při nástupu do práce. To znamená, ten první den v práci už bude rozčarování jako blázen. Protože ji na personálně mi slibovali, že to bude takhle makle, ale ta realita na tom pracovišti je úplně diametrálně jiná. A ona si přinesla, rozumíte, tam si jenom sebou blok a tušku a jí nikdo neřekl, že si má vzít helmu a plášť. A nikdo se tam ani na tom pracovišti nepostaral, aby jí dal helmu a plášť a může jít cokoliv spadnout na hlavu. Rozumíte? Takže v tom to děložní trauma vlastně se opakuje potom v jakékoliv situaci, jo, kdy ona očekává, je to růžové na začátku, ale ta realita ukáže úplně něco jiného. Tak stejně jako možná i v tom případě syna. Jo, mohla už se tisíckrát domluvit, že on se zlepší, že se dostane na léčení, že ona ho tam doprovodí, že ho bude podporovat. Ale první den, jo, v realitě, takhle. Jo. A v podstatě nejde o nic jiného, než se furt do kolečka opakuje jenom to děložní trauma. Ano. Takže stačí v podstatě jako kdyby skočit do toho děložního traumatu. My jdeme do regrese příští týden. No, může to jít regresí, může to jít jinými způsoby, ale vlastně v podstatě ten princip je to děložní trauma. Rozčarování maminkou a je to zrada maminkou na plné čáře. Ale taky mám pocit, že spoustu těch programů, tak jak říkal, že jsme nasali od těch našich rodičů. Jo, tam budeme prostě rozklíčovávat. Ten nejhorší pro ženu a pro rozklíčovávat, co je moje, co je maminky. Jo, protože já mám malinký pocit, že ona spoustu věcí načetla právě v té děloze. Negativní věci jsou všechny negativní. Všechny. Ale aby ona s tím prostě pracovala, aby to odhodila, aby to dala, může třeba aby si to uvědomila, co je moje, co je té maminky. A ještě co tak cítím, jakoby tam by bylo dobré udělat rituální znovuzrození. To se udělá samo. V rámci tady toho. Máš ten pocit? To je jisté. Jo. Já třeba mám zkušenost, co se týče vlastně pijícího syna a matky, tak to bylo proto, nebo jedna z věcí, proč to bylo, ta maminka příliš lpěla na životě toho chlapce a neuměla ho pustit. My maminky ty chlapce prostě z nějakého důvodu milujeme víc. My si s ním děláme partnery. Ano. A ona příliš chtěla řídit jeho život, příliš mu do toho chtěla zasahovat a vlastně jeho stav se změnil, přestal být jako takovým alkoholikem, začal si to uvědomovat a pracovat ve chvíli, kdy ona i připustila, že prostě může umřít, že se může zabít a že to je jeho zodpovědnost a ona s tím nemá nic společného. Opustila tu myšlenku, že by prostě selhala, prostě řekla si, opravdu pustila ho na plné čáře a on v ten moment začal přemýšlet o tom, že je něco špatně. Takže tak přesně pomohla moje kamarádka svému synovi, který byl alkoholik a zloděj. Dala mu několik šancí a potom už řekla stop, dost, vyhodila ho, udělala opravdu z něho bezdomovce, říkala, že to co zažívala, bylo šílené, ale věděla, že musí, že jedině tak tomu může pomoci. A otevřela se té důvěře tomu, že ať se děje cokoliv, tak se děje to správné, bez výčitek, jo. Že ano, můj syn umrzne někde venku, já si to budu vyčítat do konce života. Jo, takhle už si to spoustu žen určitě jakoby projektuje, které jsou v podobné neboli stejné situaci. Takže ona říká, ne, s tou důvěrou jsem ho opravdu vyslala do toho světa, šel s tou igelitkou, byl tím bezdomovcem, potkávala jsem ho u popelnic, projížděla jsem kolem něho nespočetněkrát, bylo to strašné, bylo to opravdu šílené jako pro matku, ale nepustilo mě to tam, ne, držela se a až po nějaké době, řekněme po roce, ho našla opravdu někde ve zuboženém stavu, dostala nějaké echo, že on tam někde leží a tak dále, že to. A tehdy opravdu tam ho našla, přišla k němu a on říká, maminko, prosím, pomoz mi, teď tě potřebuji, jo? Takže říká, ano, zlatíčko, teď už ti můžu pomoci, protože už jsi konečně o tu pomoc sám řekl. Odvezla ho, šel na léčení, začal fungovat, jo? Říká, začali jsme se seznamovat v podstatě, protože do té doby jsme nevěděli, jako kdo jsme, jo, oba dva. Já jsem na něm lpěla a on pořád jako si to nechával líbit, že maminka pro něho udělala úplně všechno a najednou jsem ho postavila do té role úplně nového člověka. No a dneska funguje, už je to několik let a funguje úplně, pracuje, má přítelkyni, fajn. Mám ještě jednu takovou historku, vlastně když žena měla manžela a ten manžel byl alkoholik. Velmi radostný, veselý, prostě alkoholik.
a věděla, že prostě on přijde domů, zase ožralý, by jí slíbil, že přijde v 9, přišel ve 4 ráno a tak se to opakovalo každý den. A jednou ten manžel jí řekl takovou fakt hodně hlubokou větu, on se tak na ní díval a ona mu říká, že už toho má fakt plné zuby, že je hrozný alkoholik a že prostě má problém s chlastem. A on se tak na ní podíval a říká, já nemám problém s chlastem, ty máš problém s chlastem, já jsem s tím úplně smířený. A ona si v tu chvíli uvědomila, že má pravdu, že vlastně protože její otec byl alkoholik, tak ona tím velmi trpěla a nechtěla něco takového už znova zažívat a uvědomila si, že ona má problém s alkoholismem. V momentě, kdy si to uvědomila, tak manžel přestal pít. Ne úplně, ale prostě velmi se to změnilo, zmírnilo a nemusel on už na ní tolik tlačit. Že vy si kolikrát myslíme, že on má ten problém, ale tak to není. On ten problém sám sobě ho nemusí mít, jo? Jenom nám to vadí a zase nám to něco, nás to irituje, že jo? Zase nějaký ten démonek se polechtá, pošimrá a tím pádem jako, tak sakra, je to vysvětlo. A je velmi těžké si připustit, že bože, on to chudák hraje kvůli mně, on musí být alkoholik kvůli mně. No. Jako to je potom pokora před systémem. Je. Tak co to máme dál? Tak já myslím, že stihneme poslední. Tady Hanku. Dobrý den, v besedě prokletí prvorozených jsem nepostřehla zmínku o jedináčcích. Tak se ptám, jak jsou na tom jedináčci? Já, Štír, mám jednoho syna, Střelec, narozený v mých 17 letech. A pak jsem měla dvě přerušená těhotenství. Takže jedináček. Musíme pochopit, jestli tam tlouklo srdíčko nebo ne. Už jsme na ten dotaz odpovídali na naší skupině. A jestliže tam netloukla v těch přerušených těhotenstvích srdíčka, ani v jednom případě, tak je to opravdu skutečný jedináček a je třeba se na něho podívat opravdu jako na, jak to říct, rovnocennou stranu trojúhelníku vlastně mezi ní a manželem. Jo, znamená, že je opravdu jediné dítě. A ta přerušená těhotenství souvisí s emočním vyčištěním dělohy. V různých obdobích, my nevíme, co ona, jestli je jako štír, tak tam má asi v té děloze opravdu nastřádáno, protože štíři prostě hold nejsou jednodušší. Takže vlastně se mohlo stát, že některý ten princip rozhodl o tom, že bude vyčištěno. Jo. Tak a pokud kdybychom zjistili, že vlastně před tou interrupcí už tlouklo srdíčko, a byl to v podstatě výškrab, jo, nebo interrupce jako v plném rozsahu, tak je nutné si uvědomit, že to dítě není jedináček už. Jo, v případě, že by obě dvě už měly vlastně srdíčko, ty umělé přerušení, tak v tom případě vlastně ona má rodinu o třech dětech už. Pokud jedno z toho, rodina o dvou dětech. Jestliže vlastně to prostřední nemělo srdíčko, ale to poslední ano, tak je to pořád rodina vlastně jako kdyby, kdy jsou dvě děti, jo? A to prostřední, tím, že nemělo srdíčko, tak to byla opravdu ta čistící jednotka. Jenom, jo? Čistící takže ten jedináček syn je, pak když je to srdce tam tlouklo, je ovlivněn energií toho potraceného dítěte. Přesně tak, spíše interrupčního. Jo, na tom je velký rozdíl, jestli zase záleží, jak ta maminka vnímá ten institut, jo? Interrupce nebo potratu. Pokud samovolný a pochopí, že tam opravdu může docházet k tomu náleznému kontaktu s duší, jo? Toho nenarozeného dítěte, tak ten příběh se dá opravdu zvrátit lusknutím prstu v něco velmi pozitivního. Obzvláště třeba pro ty děti jako takové. Mm-hmm. Jo. Při našich terapiích je to tak, že pokud ženy tady na tohleto přijdou, že vlastně určité psychické nebo zdravotní stavy jejich nemocných dětí jsou anebo můžou potenciálně být způsobené tím nepřiznáním vlastně těch nenarozených sourozenců a především vlastně jejím blokem v hlavě, že má tabu, tak jenom tím, že ona si to přizná a začne pracovat s tím elementem vlastně narozeného dítěte, tak se okamžitě, jo, opravdu lusknutím prstu doma změní atmosféra a ty děti jako zázrakem se dostávají ze svých dlouhodobých nemocí. Ano, je to tak. Souvisí to třeba i, já nevím, s velmi náročnýma systematickými nemocemi, jako je epilepsie, jako je, já nevím, leukemie, jo, jako jsou rakoviny, jako jsou cukrovky malých dětí, jo, a tak dále. Takže tam toho, kdybychom do toho začali vrtat, tak bychom zjistili opravdu systematickou nebo v celé té rodině systémovou chybu někde. Mm-hmm. Tak. Ano. Tak moji milí, no, to jsme opravdu už... Nějaký závěr hezký? No, myslím, že asi už zbytek... Jsou tu ještě dva dotazy, tak ještě zkusíme, ne? Moje maminka a babička potratili svoje první syny ve třech měsících, babička spontánně, maminka musela podstoupit zákrok, měla mimoděložní těhotenství, maminka si poté našla mého otce,
První nedonošené dítě měla s jiným, šlo jí pak hodně o to mít dítě, moc si mě přála. Doktor jí říkal, že to nebude možné po potratu. Narodila jsem se císařským řezem. Já jsem tedy její druhé dítě, první narozené. Otcovo první dítě. Maminka jedináček, táta nejmladší ze tří. Ještě mám brášku, s tím mám vztah plný lásky. Dotaz, jaká je tedy u mých rodičů moje role? Táta mě totiž nikdy nebral, vztah si udělal lepší k bratrovi a také se chci zeptat, je nějak vysvětlitelné, proč cítím zodpovědnost za štěstí mojí maminky? Ona si dost stěžuje a stále není spokojená, někomu něco závidí. Pořád mění, vymýšlí. Od malička mám tendenci ji chránit, starat se o ní, věřit jejím pravdám, ale dost mi to zatěžuje, i partnerům to vadí. Vždy ji dávám na první místo, ale když to nedělám, cítím se špatně, jako bych ji ublížila. Já úplně z toho cítím, že to už se souvisí právě s tím mimo děložním těhotenstvím. Mm-hmm. Pojďme si říct na rovinu, vlastně, že pokud je něco mimo dělohu, znamená, že to je mimo systém. To znamená, i kdybychom tam hodnotili, že tomu tlouklo nebo netlouklo srdíčko mimo dělohu, což asi pravděpodobně nebude tlouct, jo, protože to je takový zásah do fungování těla, že opravdu to musí velmi rychle jít pryč, tak nebudem to nikdy považovat v podstatě za obsazenou židli v rodovém systému. Jo, mimo děložní těhotenství je prostě mimo. A ta žena z nějakého důvodu to mimo děložní těhotenství má, protože vlastně celoživotně byla mimo. Jo, mimo nějaký kruh, kde měla být, mimo svoji zahrádku, jo, mimo svoje vytyčené území. Mm. Dělala všechno pro to, aby byla mimo, protože prostě potřebovala být mimo. A to mimoděložní těhotenství může být podobným symbolem pro ní, aby si uvědomila, že musí být v a ne mimo. Jo, proto si myslím, že pokud tam vznikla vlastně nějaká emoční vazba na to mimoděložní těhotenství, zásah, rozčarované emoce, rozčarovaná romantika, tak to další dítě v pořadí, to znamená tady ta pisatelka, může se stát, že potom cítí ten pocit viny, protože v té děloze nebylo uklízeno po starém. A tudíž vlastně, i kdybych tam přišel, jak jsem říkal, se šnorchlem vlastně a plavkama, tak je tam severní pól, jo, v té děloze. A přestože mi maminka dala vlastně v tom lákadle, když si mě lákala, tam mi řekla, budeš v krásném prostředí, budu tě milovat, a ona tam zapomněla v tom dotazníku uvést, ale musíš tady nejprve vyčistit dělohu po svém mimoděložním sourozenci, jo. Takže to tam neřekla, protože jinak bych si vzal s sebou samozřejmě čistící prostředky, že jo, a kartáče a tak dále, takže ten šok vlastně toho miminka, které tam přichází do dělohy a zjistí, že tam ještě je bordel po starém. Není tam žádný rituál ukončení, rozloučení, vyčištění. Jo, a ještě vlastně tam je, dejme tomu, nějaká nekalá energie vlastně statínka, který leco zvyčítá té mamince. Jo, a je tam ten vliv do dělohy velmi, velmi jako, dejme tomu, mnohostranný, když to řeknu slušně, protože tam ona mohla, jo, procházet opravdu vyčítkama svědomí ze strany partnera, rodičů, zklamání, selhání, jo, a tak dál. Takže není to pro ní, pro tady tuhletu ženu určitě jednoduché, protože ona vlastně musí splácet dluh za něco, co sama nevytvořila. A tudíž je to nedostižitelné a nesplnitelné a nenaplnitelné, protože kdyby maminka řekla, ano, ještě mi zaplatíš 100 000 korun a já budu v klidu, tak ona ví, že má splatit 100 000 a prostě udělá všechno pro to, že to splatí. Jenomže jí maminka nikdy nevytyčila vlastně, co všechno má splatit. Jo, protože ta maminka si to nikdy nesumarizovala, co vlastně jí způsobuje jí ty emoce. Ona sama maminka konkrétně neví, ale jak se říká, nepřestanu, dokud to nedostanu. Sice nevím co, ale nepřestanu, dokud to nedostanu. A ona pořád má ten pocit dluhu, ano, že jí vlastně splácí za ty sourozence. Splácí a splácí a splácet bude a kdo ví, jak dlouho ještě bude. Ten přístup jednoduše bych asi pravděpodobně řešil, ať s tou maminkou prohovoří, co vlastně ještě musí splatit. Jo? Napíš sumáru, co ještě je vlastně ten můj dluh a co už není můj dluh. Já ti to moc ráda splatím, já se k tomu přihlásím, jestli ti něco dlužím. Já vím, že jsem jediná, která ti to teď může splatit. A já ti to moc ráda splatím, ale já potřebuju prostor pro svůj život a moje partnery. A když já řeknu, hele partnere, ty mi teď pomož, protože máma si to třeba vytyčila tak, že dokud neumře, bude pořád plodit vlastně emoci dluhu. To znamená, budu s tou mámou muset být, dokud neumře. Smrti skončí můj dluh. OK, já to beru. Já s tím souhlasím, protože není jiného východiska. V tom případě, jestli do toho chceš žít se mnou, partnere, tak musíme tu mámu v podstatě nějak hýčkat. Zabít. Ne.
Já myslím, že by se to rychle poznalo. Musíme maminku hýčkat, aby opravdu tou smrtí to skončilo. Aby opravdu, až bude na smrtelné posteli, řekla, propouštím tě ze svého dluhu, dcero. Rozumíte? Jo, rozumím, ale to šílené. Já nevím. Ale je spoustu těchto žen. Já je spoustu pocity dluhu vůči matkám, otcům. Já mám za to, že někdy stačí si to jenom uvědomovat. Ano, jo. Mám pocit dluhu vůči matce, tak prostě splácím. Jakmile si to jenom uvědomuju, už nad tím nepřemýšlím, nesnažím se to nějak jako vyhodnout, ani z toho utéct, tak jednoho dne přijde ta milost, kdy to skončí samo. Jo, prostě. To přímo, prostě to tak teď je. No. Prostě tak to mám. Přesně jak ty to říkáš, mám zkušenost, že opravdu jenom tím uvědoměním se v mnoha případech rozpustil dluh. No. Že jediným smyslem toho dluhu bylo uvědomit si dluh. No. To je tak, jak mi pokládají často lidé otázku, a jak mám na sobě pracovat? Ester, poraďte mi, jak? Říkám, už jenom tím, že si uvědomujete spoustu věcí, na sobě pracujete. No. Že jenom tím, že se rozhodne na sobě pracovat, tak už tím začíná a ty situace už začnou chodit jedna za druhou. Mm-hmm. Jenom být aspoň trošku bdělý a všímat si těch znamení kolem lidí, kteří mi chodí, článků, které mi chodí na čtení. Mm-hmm. A už to je práce prostě. To pozorovat své nitro, své emoce, co to ve mně vyvolává. Neukrývat se před svými emocemi. No. Přátelé, tak já vám děkuju, jsem ráda, že vás znám, to je vždycky s váma velmi plodné. Teď je pět, Marku. Díky, Ester. Dobré to bylo. Díky, takže děkujeme. Děkujeme. Jistě děkujeme. Připravíme i něco dalšího. Ano, takže určitě. Přejeme hezký den. Naschledanou. Naschledanou.